Postup podél západního pobřeží Malé Ázie. Kala ustanovil satrapou v té části země, kterou předtím spravoval Arsites a rozhodl, aby obyvatelé odváděli stejné dávky, jako dávali Dárejovi. Barbarům, kteří sestoupili z hor a podrobili se mu, dovolil odejít do jejich domovů, občanům Zéleje odpustil vinu, protože uznal, že šli z Peršany z donucení. Pak vyslal Parmeniona, aby obsadil město Daskilion. Ten je obsadil bez boje, posádka je opustila. Sám postupoval na Sardy. Když byl vzdálen od města asi 70 stádií, Přišli k němu velitel sardského hradu Mitrenés a nejpřednější měšťané sardští a vydali mu město a hrad i z poklady. Alexandr se utábořil u řeky Hermu, která je vzdálena od sart asi dvacet stádií. Amintu, syna Androménova, poslal do Sart, aby převzal hrad. Mitréna vyznamenal a podržel ho při sobě sardianům a ostatním lídům dovolil zavést původní lídské zákony a daroval jim volnost. Vystoupil i sám na hrad, kde bývala perská posádka a zhledal, že je to dokonalá pevnost. Ležela totiž ve velké výši, na všech stranách sráz a po celém obvodu byla obehnána trojitou zdí pojal úmysl zbudovat zde chrám k poctě Dia Olimpského a postavit oltář. Jak se tam rozhlížel po nejvhodnějším místě, bylo to v letní době, náhle vypukla bouře s prudkým hromobitím a z nebe spadl Liják právě na to místo, kde stál palác lidských králů. Alexandr v tom viděl boží pokyn, kde má být postaven Diovi chrám a podle toho vydal rozkazy. Jako velitele Sardského hradu tam zanechal člena své družiny Pausániu. Vyměření a vybírání daní svěřil s Zprávou Lídie a ostatního z území pověřil Asandra, syna Filotova, a dal mu tolik jezdců a lehké pěchoty, kolik pokládal za dané situace za dostačující. Kala a Alexandra, syna Éropova, vyslal na území Memnónovo a přidělil jim Peloponésany a valnou část ostatních spojenců, kromě Argéjů. Ti byli ponecháni v Sardách jako posádka hradu. Mezitím, když se rozšířila zpráva o jezdecké bitvě, se žoldnéři z posádky Efesu zmocnili dvou trojveslic Efesanů a dali se na útěk. Spolu s nimi utekl i Aminetás, syn Antiochův, jenž uprchl z Makedonie před Alexandrem, nikoli proto, že by byl od něho utrpěl nějaké příkoří, ale ze zavilé zaujatosti. A tak nyní považoval za moudré vyhnout se důsledkům jeho nemilosti. Když Alexandr dorazil čtvrtého dne do Efesu, uvedl zpět vyhnance, kteří byli pro své sympatie k němu, nuceni opustit město – zrušil oligarchii a zavedl lidovládu. Dávky, jež dosud byly placeny barbarům, nařídil odvádět Artemidě. Efeský lid, zbavený strachu před oligarchy, vyrazil, aby povraždil ty, kdož uvedli do města Memnona. Vyloupili chrám Artemidin, strhli sochu Filipa, postavenou v chrámě, a rozkopali na náměstí hrob Heropíta, osvoboditele města. Sirfaka, jeho syna Pelagonta, a syny sirfakových bratrů vyvedli z chrámu a ukamenovali. Leč Alexandr zakázal dále pátrat po ostatních a trestat je, poněvadž věděl, že lid, když se mu příliš povolí, povraždí spolu s viníky i lec které lidi nevinné, některé z nenávisti, jiné proto, aby uchvátil jejich jmění. Jeli z té doby Alexandrovi něco zejména ke pak je to právě způsob, jak se zachoval v Efesu. V té době přišli k němu vyslanci z Magnézie a Trál a odevzdali mu svá města. Alexandr tam vypravil Parmeniona a přidělil mu 2500 cizineckých pěšáků, stejný počet Makedonianů a asi 200 těžkých jezdců vyslal též Alkymacha, syna Agatokléova, s nemenšími silami do měst Ajolských a do těch Jonských, která byla ještě pod mocí Perskou. Nařídil mu, aby všude odstranil oligarchii, zavedl lidovládu, každému městu vrátil jeho původní ústavu a zrušil všechny dávky, jež museli odvádět Peršanům. Sám se ještě pozdržel v Efesu, kde vykonal oběť Artemidě se slavnostním průvodem celého vojska v plné zbroji a bojových sestavách. Druhého dne vyrazil ze zbytkem pěchoty, lučištníky, agriány, tráckým jezdci, královskou gardou a se třemi švadronami těžké jízdy proti Milétu. Schodu se zmocnil takzvaného vnějšího města, poněvadž tam nebyly žádné hlídky. Pak dal postavit tábor a rozhodl se obklíčit vnitřní město obléhacím náspem. Hegesistratos jenž byl z rozhodnutí perského krále velitelem milécké posádky. Poslal sice nejdřív Alexandrovi list, že mu vydává Milétos, ale nyní, povzbuzen blízkostí perského vojska, Pojal úmysl zachránit město ve prospěch Peršanů. Avšak Nikánor, velitel řeckého loďstva, připlul k Milétu o tři dny dříve, než tam dorazili Peršané, a zakotvil se 160 loďmi u ostrova Lády, jenž leží v blízkosti Miléta. Když perští námořní velitelé viděli, že přišli se svými loďmi pozdě a že Nikánorovo loďstvo už přistálo u Lády, zakotvili u pohoří Mikali. Navíc si Alexandr ostrov zajistil i tím, že na něj přepravil tráky a asi čtyři tisíce cizineckých vojáků. Barbarských lodí bylo kolem čtyř Parmenion doporučoval Alexandrovi, aby svedl navzdory přesile námořní bitvu a svou naději na vítězství řeckého loďstva opíral mimo jiné i o boží znamení. Byl spatřen orel, sedící na břehu u zádi Alexandrových lodí. Uvažoval asi takto. zvítězí makedoňané, bude to pro další tažení s výhodou. Podlehnou-li však, nestane se nic tak příliš zlého. Peršané jsou i tak pány na moři. Prohlásil, že je ochoten vyplout s loďstvem a pustit se do boje. Aleksandr mu však odpověděl, že jeho názor je milný a že i jeho výklad onoho znamení je nesprávný. Bylo by zcela nerozumné pustit se do námořní bitvy s tak malým počtem lodí proti loďstvu daleko početnějšímu a jeho nevycvičení námořníci by museli bojovat proti dobře vycvičeným kypřanům a fojníčanům. Dále řekl, že se mu nechce hazardovat s válečnou zkušeností Makedonianů a jejich odvahou na tak nepevném bojišti. Porážka na moři by nebyla malou škodou pro počáteční válečné naděje a kromě toho i Řekové, jakmile k ním dojde zpráva o námořním neúspěchu, se začnou bouřit. Když tak všechno uváží, přítomná doba se mu nezdá příznivá pro námořní bitvu. Také pro ono boží znamení má jiný výklad. Orel se sice vztahuje k jeho osobě, ale poněvadž se ukázal sedící na zemi, znamená to podle jeho mínění spíše to, že porazí perské loďstvo ze země. Tu se dostavil vážený občan Milécký Glaukypos, vyslaný k Alexandrovi od lidu a cizineckých žoldnéřů, jimž osud města nejvíc ležel na srdci. Řekl, že miléťané jsou ochotní vydat hradby a přístav společně Aleksandrovi i Peršanům a žádal, aby pod touto podmínkou bylo skončeno obléhání. Alexandr však nařídil Glaukypovi, aby se co nejrychleji vrátil do města a vyřídil miléťanům, že se mají ráno přichystat na boj. Dal přistavit k hradbám stroje a v krátké době část hradeb pobořil, část těžce poškodil. Pak přivedl vojsko, aby podniklo útok v těch místech, kde byly hradby strženy či narušeny. Mezitím peršané už zakotvili, ale jen nečinně od pohoří Mikali přihlíželi, jak jejich přátelé a spojenci jsou obléháni. V tom spozoroval také Nikánor z ostrova Lády Alexandrův útok. Vyplul proto s loďmi směrem k Miléckému přístavu, přičemž se držel podél pobřeží a při úzkém vjezdu do přístavu zakotvil své trojveslice jednu vedle druhé s lodními zobci obrácenými ven na moře. Tím odřízl perské loďstvo od přístavu a miléťany od možné pomoci peršanů. Když makedoňané zahájili generální útok ze všech stran, někteří z miléťanů a žoldnéřů naskákali do moře a pluli na svých obrácených štítech k jakému si bezejmenému ostrůvku ležícímu nedaleko od města. Jiní zas nasedli do člunů, byli však dostiženi v ústí přístavu makedonskými trojveslicemi. Většina nepřátel však zahynula přímo ve městě. Když měl Alexandr město pevně ve své moci, vyplul osobně proti o něm uprchlíkům na ostrově. Vezl s sebou na trojveslicích žebříky, aby mohl z lodí provést výstup na srázné břehy ostrova jako na hradby. Když však viděl, že uprchlíci na ostrově jsou odhodláni bojovat na život a na smrt, pocítil soustrast s těmito muži pro jejich statečnost a věrnost a proto s nimi uzavřel dohodu, že vstoupí do jeho vojska. Týkalo se to asi tříset řeckých žoldnéřů, Miléťanům, pokud nepadli při dobývání města, udělil milost a daroval svobodu. Peršané vyplouvali vždy ve dne od Mikaly směrem proti řeckému loďstvu, doufajíce, že je vyprovokují k námořní bitvě. V noci kotvili s loďmi umykali na místě velmi nevhodném, protože museli dopravovat pitnou vodu z velké vzdálenosti až od ústí řeky Majandru. Aleksandr střežil svými loďmi milécký přístav, aby do něho nepřítel nepronikl, a Filótu poslal s jízdou a třemi oddíly pěšáků k Mikale s rozkazem, aby nedovolili lidem z perských lodí vystoupit na břeh. Tak se odstli na svých lodích v obležení a museli odplout k Samu, aby tam naložili zásoby a pak znovu pluli k Milétu. Většinu lodí se řadili naproti přístavu na hluboké vodě a zkoušeli, zda se jim snad podaří vylákat Makedoniany na otevřené moře. Pět lodí však poslali do přístavu mezi ostrovem Ládou a táborem, doufajíce, že se zmocní opuštěných Alexandrových lodí. Vypátrali totiž, že se námořníci občas rozptýlí z lodí po okolí. Někteří jdou na dříví, jiní zhánějí píci a podobně. Když však Alexandr spatřil pět nepřátelských lodí, obsadil zbývajícími námořníky deset lodí a vydal rozkaz k útoku. Peršané záměr prohlédli a urychleně se vraceli ke svým. Jedna příliš pomalá loď jasanů byla na útěku zajata i s posádkou, kdežto ostatní čtyři se dostali včas do bezpečí. A tak nakonec Peršané odpluli od Milétu s nepořízenou. Obléhání Halikarnásu Poté se Alexandr rozhodl loďstvo rozpustit, protože měl nedostatek peněz, ale zároveň také viděl, že jeho loďstvo se nikdy nemůže měřit s Perským a nechtěl riskovat. Kromě toho si uvědomoval, že dále loďstvo nepotřebuje, když už ovládá Ázii svou pěchotou a že dobitím přímořských měst i tak zcela vyřadí z boje perské loďstvo. Nebude mít odkud doplňovat své veslaře a nikde přistát k azijským břehům. Onoho orla si vyložil jako znamení, že porazí lodě ze země. Když provedl tato opatření, vyrazil směrem do Kárie, poněvadž mu docházely zprávy, že v Halikarnásu je soustředěna značná síla perského i cizineckého vojska. Všech měst mezi Milétem a Halikarnásem se zmocnil bez boje. Ve vzdálenosti necelých pěti stádií od města Halikarnásu se utábořil, a sa připraven na dlouhé obléhání. Bylo to totiž město, už svou přírodní polohou velmi chráněné a bylo-li snad třeba ještě někde něco vykonat pro jeho bezpečnost, zařídil to všechno už dávno osobně sám Memnon, hned jak ho Dárejos jmenoval vrchním velitelem nad Dolní Ázií a nad celým loďstvem. Ve městě byla umístěna silná posádka, složená z cizích žoldnéřů i peršanů, a v přístavu kotvili trojveslice, takže pro obranu města mohli poskytnout účinnou pomoc i námořníci. Hned prvního dne, když se Alexandr přiblížil s vojskem k hradbám, učinili obránci města výpad skrze bránu vedoucí k Milasám a došlo ke střelbě. Alexandr však bez obtíží proti útokem výpad odrazil a zahnal útočníky do města. Po několika dnech vzal sebou hypaspisty, těžkou jízdu, z pěchoty oddíl amintův, perdíkův a meleágrův, mimo to lučištníky a agriány a obešel s nimi část města, ležící směrem k Mindu. Chtěl si prohlédnout hradby, zda by z této strany nebyl útok na ně snažší a zároveň přeskoumat možnost zmocnit se nepozorovaným a náhlým útokem Mindu. Věděl totiž, že případné obsazení mindu by znamenalo značnou výhodu pro obléhání halikarnásu. Kromě toho mu Mindané slíbili vydat město pod podmínkou, že by se přiblížil k městu nepozorovaně v noci. Podle úmluvy se tedy kolem půlnoci přiblížil k hradbám, ale nikdo z města se k jednání nedostavil. Neměl sebou ani obléhací stroje, ani žebříky, poněvadž se nevypravil obléhat město, nýbrž spíše se ho zmocnit s radou. Nařídil tedy svým vojákům, aby podkopali hradby. Jednu věž skutečně strhli, ale její zřícení neumožnilo přístup do hradeb. A poněvadž obránci města se drželi statečně a také od Halikarnásu se už po moři blížila početná pomoc, bylo Aleksandrovi zabráněno dobít Mindu bez předchozí přípravy náhlým útokem. Musel se tedy vrátit, aniž dosáhl něčeho z toho, za čím se vypravil, a věnoval se znovu přípravám na obléhání Halikarnásu. Nejprve dal zasypat příkop vykopaný před městem. Asi 30 loket široký a 15 loket hluboký, aby usnadnil přisunutí věží, z kterých hodlal střílet na obránce hradeb a jiných strojů určených k rozbití hradeb. Příkop byl bez potíží zasypán a už se začalo s přisunováním věží. Halikarnásané se v noci pokusili věže a všechny ostatní dobývací stroje přisunuté k hradbám zapálit. Byli však snadno zahnáni zpět do hradeb makedonskými hlídkami a vojáky, kteří se probudili hlukem boje a přiběhli na pomoc. Zahynulo asi 170 nepřátel, mezi jinými též Neoptolemos, syn Arabájův a bratr Amintův, jeden z těch, kteří zběhli k Dárejovi. Z Alexandrova vojska padlo asi 16 mužů, raněných však bylo na 300, protože k výpadu došlo za noci, kdy bylo velmi nesnadné vyhnout se ranám. O několik dnů později dva makedonští těžkooděnci z Perdíkova oddílu, kteří bydleli ve společném stanu, popíjeli spolu víno a vedli chlubné řeči o sobě i o svých činech. To v nich probudilo takovou touhu po slávě, že nakonec, rozpálení poněkud i vlivem vína, oblékli zbroj a bez rozkazu vyrazili útokem proti hradbám posvahu, spadajícím směrem k milasám. Šlo jim spíš o to, aby se blízkli svou odvahou, než aby se pustili do nebezpečné bitky s nepřáteli. Když uviděli někteří z města, že jsou jen dva, a že se ženou proti hradbám zcela neuváženě, vyrazili proti nim. Kdo se k ním přiblížil na dosah, toho ti dva skolili. A po těch, kteří zůstali stát opodál, stříleli, třeba že byli v početní nevýhodě a také v nepříznivém postavení. Nepřátelé totiž mohli útočit a střílet z míst výše položených. Po chvíli se přidali další perdíkovi vojáci, ale i obránci Halikarnásu. Pod hradbami se rozhořel tvrdý boj a útočící nepřátelé byli zatlačeni zpět do bran. Přitom mohlo málem dojít k dobití města. Hradby totiž nebyly v té chvíli střeženy příliš důkladně a poněvadž dvě věže a část hradeb mezi nimi ležely v rozvalinách, nebylo by bývalo pro vojsko nic těžkého proniknout do hradeb, kdyby bylo udeřilo v plném počtu. Také třetí věž byla těžce poškozena a mohla být bez velké námahy podkopána a stržena. Leč nepřátelé si pospíšili a včas postavili místo zřícené zdi uvnitř jinou, cihlovou, ve tvaru půl měsíce. Při velkém počtu pracujících rukou to pro ně nebylo nic obtížného. Proti tomuto úseku dal Alexandr příštího dne postavit obléhací stroje. A znovu učinili obránci města výpad, aby je zapálili. Několik pojízdných krytů a část jedné dřevěné věže vzplanuli. Zbytek zachránili lidé Filótovi a Helaníkovi, kteří tam měli hlídku. Když se u místa výpadu objevil také Alexandr, nepřátelé většinou odhodili pochodně i zbraně a prchli zpět za hradby, i když měli, alespoň na počátku, převahu. Poněvadž stáli na vyvýšeném místě a ostřelovali obránce strojů jak ze země, tak i z věží, které zůstaly stát po obou stranách zřícené zdi. Když dal Alexandr po několika dnech znovu postavit stroje proti vnitřní cihlové zdi a chystal se sám osobně vést útok, tu provedli nepřátelé všeobecný výpad z města. Jedni přes zřícenou zeď, kde stál Alexandr, druzí skrze trojbránu, kde Makedoniané něco takového vůbec nečekali. Házeli na stroje pochodně a vše možné, co mohlo roznítit plameny. Alexandrovi vojáci však na ně prudce zaútočili a stroje umístěné na dobývacích věžích na ně začaly metat velké kameny. Tak byli posléze odraženi a utekli do města. Došlo však k velkému krveprolití, protože nepřátelé útočili stále s větším množstvím lidí a s větší odvahou. Někteří zahynuli v boji s Makedoniany, jiní uzřícené zřícené zdi, kde byl průchod pro tak velké množství lidí příliš úzký a hradební suť silně znesnadňovala rychlý únik do města. Na druhém místě u Trojbrány se postavil proti nepřátelskému výpadu královský gardista Ptolemájos v čele oddílu Adájova, Týmandrova a několik četlehkooděnců. Také tito obrátili bez obtíží obránce města na útěk. I zde byli ustupující nepřátelé zaskočeni neštěstím. Když prchali po úzkém mostě přes příkop, prolomil se pod jejich tíhou a mnozí spadli do příkopu. Někteří z nich zahynuli ušlapáním vlastními lidmi, jiní střelami makedonianů. K největšímu masakru však došlo přímo u brány, kterou obránci uzavřeli ze strachu předčasně. Báli se totiž, aby zároveň s prchajícími nevpadli do města i makedoniané. Tím ovšem odřízli ústup i velkému počtu vlastních lidí, které pak Makedoniané pobili pod hradbami. Mnoho nechybělo a mohlo být dobyto celého města, kdyby nebyl Alexandr zadržel své vojsko poněvadž si stále ještě přál zabránit zkáze Halikarnásu a čekal na nějaký mírový návrh z města. Obránců města padlo asi tisíc. Aleksandrových lidí sotva čtyřicet, mezi jinými i královský gardista Ptolemaios, velitel lučištníků Klearchos, tisícník Adájos, jakož i někteří jiní význační makedoňané. Tu se sešli oba perští vojevůdci, Orontobates a Memnon a rozborem situace došli k závěru, že nemohou dlouho vydržet obléhání. Viděli, že část hradeb je už v troskách, část těžce poškozena, že četní vojáci při výpadech zahynuli a jiní, že byli vyřazeni z boje zraněním. Po uvážení toho všeho dali zapálit v době kolem druhé noční hlídky dřevěnou věž, kterou sami zbudovali na obranu proti nepřátelským strojům, jakož i kryté chodby, v nichž měli uskladněny střely. Rovněž v domech stojících blízko hradeb roznítili požár. Ostatní domy se pak vzňaly od prudkých plamenů, přeskočivších z hořících chodeb a věže a zaháněných sem silným větrem. Sami se potom stáhli jednak do pevnosti na ostrově, jednak do pevnosti zvané Salmakis. Když se o tom dozvěděl Alexandr od několika zběhů a sám viděl rozsáhlý požár, přestože se to stalo asi o půlnoci, přece vyrazil se svými makedoniany do města. Žháře, jež dopadl, ještě příčinu dal zabít kdežto ti halikarnásané, kteří byli zastiženi ve svých domech, byli všichni na základě jeho rozkazu ušetřeni. Když se rozednilo a Alexandr viděl, jaké pevnosti obsadili peršané a jejich žoldnéři, vzdal se plánu na jejich obléhání. Uznal totiž, že by ho při výhodné přírodní poloze těch míst stálo obléhání neúměrně mnoho času a jen málo by získal, když už je stejně pánem celého města. Pohřbil tedy ty, kteří padli v noci, a pak poručil vojákům obsluhujícím obléhací stroje, aby je dopravili k městu tralám. Halikarnásos dal srovnat se zemí. Jako posádku pro město i celou ostatní Kárii tu zanechal tři tisíce cizineckých pěšáků a asi 200 jezdců pod velením Ptolemája. Odtud táhl s vojskem do Frígie. Úřad satrapy nad celou Kárií dal Adě, dceři Hekatomnově, manželce Hydréja, jenž byl zároveň jejím bratrem i manželem, jak je zvykem u Kárů. Když tento Hydréjus umíral, svěřil jí vládu, poněvadž v Ázii už od dob semiramidiných mohly vládnout i ženy mužům. Pixodaros ji však svrhl strůnu a sám se stal vládcem. Po smrti Pixodarově vládl v Kárii jeho zeď Orontobates, kterého tam poslal perský král. Ada si udržela vládu jen v Alindách, nejpevnějším to místě Kárie. A při Alexandrově vpádu do Kárie mu vyšla vstříc, vydala mu Alindy a přijala ho za svého syna. Alexandr nejenže jí ponechal Alindy, ale neodmítl ani adopci. A když se zmocnil Halikarnásu a stal se pánem ostatní Kárie, dal jí vládu nad celou tou zemí.